When you woke up, I guess you didn't know I would steal you from your girlfriend. Got filtered to the secret side, fed and raised by the fourth sky. Ahoj Aleši. Čau, já vás zdravím, jsem Aleš a dneska máme tady společně s Indránem nový show Team Bike. Letošní sezónu pojedeme na týhle motorce, je to R6 v úpravě Supersport. Můžeme si společně projít nějaký komponenty, které tam používáme. Tak jsou tam kartridže od Katechu, stejně tak zadní tlumič, uděláme taky Katech. Nově se zařadili do sortimentu přepákování, monamíky, písnička, trání páčky. Poladil ten bike teda, co si tam všechno provedl, jako mě by zajímalo, koukal jsem, že jsme dal nějaký jiný stupačky, tak to nevím, jestli to jako. Stupačky jsou super, jsou to bonamiči, jsou mnohem pevnější, takže myslím si, že letos už to neurazíš a... Dělají kryty páček, tak víte, co všechno dělá vůbec bonamiči, dělají ještě něco jiného, že by to trošku vyšperkovali tu hru. Mají kompletní sortiment, jo, od vnitek. Já to koukám, že tady mám už nějaký, jo. Pěkný, jako vypadá to pěkně. Mají to hezky zpracovaný a jsou to masivní věci, jo, že to tohle se mohu pověsit, než se dostane. Jo. No, já doufám, že když někde zase budu štrychat, víš, meze, tak... Já hlavně doufám, že se ti zase díle. Ale mohli bysme to někdy vyzkoušet, když půl měsíce za to a bez toho budeš jít takový testíček, jo, nebo si na to můžeš zasadit třeba, až budeš jít tam, jo, Jingle Institute, jo, super, jo, přišli jsme, this is for Luca, we find out a second reason for this, it'll be great for when you go shopping. Která v tom motoru určitě sníží kření, tak to bude mít nějaký kůň navíc. Tak po dva koně minimálně. Co další sponzory, kluci? No tak určitě se budeme mít čamponama od pana Novaxe, protože ten je úžasný. To dává špičkou drogéry. Co ale šimte, že jsi voňavej, jo. Já už jsem tě voňavej. A schováš se za kapoty. Od toto kurzy. Práce tady probíhá. Tam ještě nějak upgradeujou ty kapoty, protože to nějak doladili, aby to lícovalo, tady to nějaký dostat. Je to vidět, je to hezký. Oproti ty starší slíbil, že budou k tomu nějaký ty budíčky, na kterých si to budeme rozšiřovat, ale krátce na srdce, jak bys to tady tam nerozšiřoval, by to pak nějak... On je to pak vysvět. No. Ale
Pak tady máme nějaký feedbackovský. No tak je tady. A nějaký Aleš Sikora. Je sponzoruje tady Ála, dělá neskutečnou práci. Ale jako tu motorku by si Álo možná měl obnovit, jo, jako. Jenom jako? Ne, jako, zkulám jít za pohoda. Jo, to je fakt. Manx Grand Prix. Máš to tak, jak jsem ti to udělal, že jo, to je fotená tvoje motorka. No, ale pozor, až si tady přišel další sponzor toho, ale tady stáhnu takhle nenápadně. Čaute. Čaute. A kdybyste někdo chtěl mít to je naše motorku, jako má Indy, tak tohle z toho. Tenhle ten pán, ten vám vyšperkuje motorku, má to ve všech barvách, nejenom zelená, žlutá. Ale, to poručil, ale kde to prostě najdou, kde to najdou? Tak správně. Of constant race with my spirit distorted.